Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych vás upozornil, že vychází další číslo časopisu Gastroenterologie a hepatologie, tedy číslo 3. Stalo se již tradicí, že třetí červnové číslo našeho časopisu je věnováno problematice digestivní endoskopie. Celkem již 14 let je koordinátorem této sekce v časopisu profesor Ondřej Urban, který připravil také náplň tohoto čísla. Vedoucím článkem a taky svým rozsahem velkým článkem jsou doporučené postupy České gastroenterologické společnosti pro diagnostickou a terapeutickou koloskopii, kterou připravil profesor Přemysl Falt s kolektivem spolupracovníků napříč gastroenterologickou společností. Koloskopie je nejvýznamnější endoskopická metoda, která se využívá nejen ve screeningu, dispenzarizaci rizikových nemocných, ale také má široké terapeutické uplatnění. A oba aspekty, jak diagnostickou část, přípravu pacienta na koloskopické vyšetření a také terapeutické výkony, jsou v tomto rozsáhlém díle, který zaujímá celkem 40 stran a 316 citací, všechny dokonale zmíněny. Druhou část tohoto endoskopického čísla představuje originální práce, kterou autoři nazvali endoskopická submukózní disekce v populaci s nízkým výskytem karcinomu žaludku, a tato originální práce je rovněž z olomouckého pracoviště profesora Ondřeje Urbana. A konečně jsou zde další práce, mimo jiné bych chtěl upozornit také na přehlednou práci střevního mikrobiomu u nemocných s chronickou pankreatitidou. A součástí tohoto čísla je také endoskopický kvíz a také výběr z mezinárodních časopisů. Dámy a pánové, dovolte mi, abych ještě osobně vzpomněl na docenta doktora Milana Kmenta, kandidáta věd, který v letech 1999 až 2010 vykonával funkci vedoucího redaktora našeho časopisu. Milan Kment 12. června 2024 po dlouhé nemoci zemřel. Buď čest jeho památce a Milanovi děkujeme za všechno, co pro gastroenterologickou společnost a také pro náš časopis vykonal.